Dobrý den, pravděpodobně u posledního videa tohoto roku vás vítá Patrik Urban. Minulý týden americký dolar posílil proti všem hlavním měnám po středečním zasedání americké komise FOMC. Nejdůležitější bylo to potvrzení, že všichni členové komise vidí to navýšení základní sazby v roce 2015 a také to, že současné snižování inflace vlivem padajících cen komodit je vnímáno jako krátkodobé a prostě prozatímní. Za zmínku také stojí čtvrteční oznámení Švýcarské národní banky. Tady vidíme na švýcarském franku ten obrovský pohyb. Oznámení o zavedení negativní úrokové sazby. To přijde v platnost 22. ledna, což je stejný den, kdy se setká Evropská centrální banka, což by samo o sobě mohlo naznačovat, že by v ten den mohla Evropská centrální banka přistoupit k nějakým dalším podpůrným krokům, které by vedly k oslabení eura a tudíž se chce, že Švýcarská národní banka ochránit proti nějakým případným ztrátám. Co se týče toho obrovského výprodeje na rublu, tak tady bych byl velmi opatrný, že za prvé, pakliže se rozhodnete spekulovat a to jak na posílení, anebo i na oslabení v současné době, tak je naprostou nutností obchodovat velmi malé pozice, protože ty pohyby jsou obrovské, že jo, jsme šli z 55 na 65, další den ze 60 na 70, teď zase zpátky na 60, takže tyhle ty obrovské pohyby jsou možné a obchodovat bez stop lossu je prostě naprosto nesmyslné, takže jako rozhodně pozor na to. Ale za druhé tady hrozí i riziko nějakého nečekaného zvýšení marže těch brokerů, který zvýšili marži, bylo několik, nebo dokonce úplného zablokování obchodování rublu ze strany toho brokera. Jo, takže osobně bych se obchodování na takhle rizikovém aktivu vyhnul. Co se týče zpráv na nadcházející týden, tak vlastně máme jenom v úterý kanadské HDP a to finální upřesnění amerického HDP. Tam lze očekávat nějakou volatilitu, ale že potom ve středu odpoledne se přestane obchodovat brzo, ve čtvrtek se nebude obchodovat vůbec, no a potom v pátek. Ve Spojených státech sice svátek není, ale prostě lze očekávat, že volatilita bude buď to nulová, anebo velmi blízko nule. Hodně podobná bude situace ten další týden, v pondělí, v úterý. Nějaké zprávy jsou, ale nejsou nějak důležitý. Potom ve středu, ve čtvrtek, že má většina světa má volno, takže nic. A potom v pátek lze očekávat, že v pátek 2. ledna lze očekávat nějakou volatilitu, ale nedivil bych se, kdyby prostě ty trhy byly mrtvý až do toho přes příštího týdne. Takže tady technicky, že jo, euro evidentně vyprodalo, my se teď dotýkáme té nahoru mířící trendové čáry na měsíčním grafu, osobně si myslím, že euro půjde níž, máme tady několik opravdu jako hodně důležitých supportů, takže existuje důvod pro to domnívat se, že euro nepropadne níž v průběhu následujících 2 týdnů. Nedivil bych se, kdyby jsme zůstali až do 2. týdne v lednu, kdyby jsme zůstali prostě někde mezi 22 nebo 21,50 a 23 někde tam. Jo, teď bych rozhodně jako nevstoupil bych do shortu na téhle pozici, že vstupovat do longu tady to jako těžko. Možná kdyby jsme propadli třeba k těm prostě 21,20, jo, nebo 21,50, tak tam menší dlouhou pozici s tím, že prostě vsadíme na návrat někam třeba na 22, jo, tak to se dá, ale nějaké jako dlouhodobější pozice bych tady neotvíral, jinak bych se soustředil nadále na krátké pozice a to při nějakém růstu. Tady vlastně
Tady to začalo, že kdo ví, kde to začalo, někde prostě na, někde v prvním čtvrtletí tohoto roku. Tady jsme, jednou jsme se dostali nad ty tři klouzavé průměry, tady jsme se dostali nad, ale jako, sice jsme uzavřeli nad, ale neprorazili jsme nad a vlastně hned další den jsme potom zase propadli pod. Stejná situace se zopakovala i tady. Takže víceméně tady jako nic moc změny prostě technicky, že jo, jsme pořád pod těma třema klouzavýma průměrama. I kdyby jsme si tady nakreslili třeba takovouhle prostě trendovou čáru, tak že jo, dokud jsme pod, tak nemá smysl ty dlouhé pozice otevírat, takže pokud možno, tak short na vyšších hodnotách. Sterling je na tom tak trošku podobně, ne až tak špatně jako euro, ale i tady, že jo, všimněte si, že máme neustále nižší maximální hodnoty. Tady ta minimální hodnota je takřka stejná, že jo, my jsme se udrželi na téhle zóně 55-50. Nicméně, myslím si, že teď je jenom otázkou času, kdy prostě k tomu průrazu dojde a kdy se podíváme na těch 52-80. Myslím si, že to je jenom otázkou času a i tady já bych tu hranici tady posunul, dokud neuzavřeme nad 57-90, tak jenom shorty. Do těch longů. Samozřejmě, že jo, můžeme tady prostě vsadit, jo, vstoupit do dlouhé pozice na 55-60 a stop loss 55-40, samozřejmě můžeme, ale že by se mi to nějak líbilo, to ne. Raději bych prostě shortoval, že jo, na vyšších hodnotách. Švýcarský frank, tak ten měl tady hodně jako úspěšný týden. Já smažu tuhle tu nahoru mířící trendovou linku. Vytváříme neustále vyšší maximální hodnoty, takže tady prostě měli bychom se soustředit pouze na krátké, na dlouhé pozice. My jsme teďkon, pravda, na týdenním a dokonce i měsíčním grafu jsme na velmi důležité zóně, respektive jsme velmi blízko té důležité zóny. Osobně si myslím, že prorazíme a že se podíváme na vyšší hodnoty. Myslím si, že nepodívat se na paritu by teď byla taková až skoro urážka, prostě, že ta parita je takový pěkný číslo, takže myslím si, že je jenom otázkou času, kdy se tam podíváme a rozhodně tady nemusíme prostě nic měnit. Dokud nepropadneme někam ani na 95, tak bych jenom do longu, do těch shortů bych nevstupoval. Tahle ta měsíční zóna je důležitá, ale v tomhle případě já prostě mám obavu, že prorazíme a do toho shortu se mi tady nechce. A to i z toho důvodu, že se domnívám, že euro proti švýcarskému franku půjde nahoru. Tady my jsme ve čtvrtek měli vynikající příležitost, jestli jste měli nějaký longy, že jo, tak prostě uzavřít v profitu, nebo prostě klidně můžeme i držet. Já jsem teda uzavřel. Já jsem uzavřel proto, i když si myslím, že se podíváme na vyšší hodnoty, tak já jsem uzavřel ty longy proto, že se mi nechce držet ty dlouhé pozice přes Vánoce. Prostě kdo ví, co se v průběhu těch svátků může stát a držet tady ty longy, tak prostě se mi do toho nechtělo, takže doufám, že ještě jednou propadneme někam k těm 20-10, tam bych prostě znova naloudoval, ale z dlouhodobějšího hlediska si myslím, že těch 21-50, 22-20, tak to jsou velmi konzervativní cíle a na to, tady můžeme mít, pakliže vstoupíme do pozice 20-10 a máme stop loss prostě 19-60, 19-70, někde tam, tak ta pozice může být poměrně veliká. A prostě pakliže by to vyšlo, že jo, tak jako ten procentuální zisk je tak zajímavý, že jako jsem ochoten to riziko podstoupit. Takže osobně se domnívám, že švýcarský frank oslabí, nicméně až teprve tak nějak ke konci ledna.
Myslím si, že do začátku ledna asi jako neoslabí a no prostě bych držel bych longy na euro proti švýcarskému franku, ale vstoupil bych do toho longu až teprve za pár týdnů. Co se týče dolaru proti japonskému jenu, tak tady jsme měli obrovský obrat. Já myslím, že tam byl nějaký FIB. No, bylo to těch 38%. Ale prostě to se dá opravdu jako těžko odhadnout. Takhle, že jo, když si člověk nakreslí FIB a říká si, že jo, kdybych vstoupil na 38%, tak jako, tak by to dopadlo super. No jo, jenomže, že jo, co kdyby jsme mezi tím propadli na 50%, nebo 68%, nebo 62%, a mezi tím, že jo, to je dalších prostě 300 bodů, takže tyhle ty obraty se těžko dají nějak odhadnout. Tady jedině, co se dalo odhadnout, to, že tato ta zelená svíčka uzavřela nad tou úterní červenou svíčkou, tak to byl takový signál, že je pravděpodobné, že pokud dojde k průrazu nad maximum té zelené svíčky, tak ten uptrend bude pokračovat. Takže tady prostě nadále jako do longu máme tady tuhletu hodně důležitou zónu, nějaký těch prostě 121,50 až 123. Já bych rád, kdyby jsme tady obchodovali několik týdnů a potom jít do shortu s cílem nějakých 1,10. Ale uvidíme, ale to by vypadalo jako hodně, hodně pěkně. Nicméně zatím prostě tady do longu. Australský dolar, tak ten tady neustále vyprodává, takže tady nic se nemění, prostě jenom shorty, ale shorty na trošku vyšších pozicích a nebo potom longy na těch 80-80. Tady máme tuhle tu zónu. To je dokonce měsíční graf, to jsou ty předcházející minimální hodnoty. Já bych se nedivil, kdyby se nám, kdyby jsme se prostě tady odrazili a kdyby se ten trh vyvíjel takhle nějak. Jo, myslím, že to je poměrně pravděpodobný. Nicméně prostě, že ten výprodej tady je poměrně brutální. Ale jo, zase pomalu, ale jistě se začínáme dostávat na pozice, na úrovně, které jsou opravdu jako zajímavý z dlouhodobého hlediska. Takže začít si budovat krátkou pozici na těch 80-80, myslím si, že to zatím vypadá dobře, ale proč vstupovat do pozice na 81-40? Prostě chce to o těch 50-100 bodů níž. Novozélandský dolar je na tom podobně, myslím si, že tady prostě k průrazu níž dojde. Že všimněte si, máme tady ty dolů, jsou ty klouzavé průměry správně seřazený míře dolů, cena je pod, máme nižší maximální hodnoty, takže tady pro longy není důvod. Takže short na vyšších hodnotách. Kanadský dolar, tak ten nám vychází poměrně slušně už mnoho měsíců. Prostě kdykoliv se dotkneme toho klouzavého průměru 10, tak long. Jinak tady z měsíčního hlediska, že jo, máme až těch 17,60. To je ještě kousek cesty. Tam do shortu bychom mohli. Myslím si taky, že kanadský dolar pomalu, ale jistě se začíná dostávat na hodně zajímavý úrovně z dlouhodobého hlediska a zatím by tady bych prostě do shortu nevstoupil, ale na těch 1760 krátkodobý retracement, třeba k té klouzavý, k tomu, k této nahoru mířící trendový čáře, tak ten je pravděpodobný. Jo, kdyby se stalo něco prostě takovýhleho. No, myslím si, že to je poměrně pravděpodobný. Takže tady nadále longy. Co máme dál? Euro proti sterlingu. My jsme tady vyprodali, blížíme se k této cílové hranici, kde zase má smysl, že obchodovat do longu. Já jsem tady chtěl upozornit na tuhletu svíčku, to byla svíčka z úterka. Vypadá velmi pěkně, takovouhle svíčku já vyhledávám a obchoduji poměrně často, nicméně
Já jsem ji neobchodoval, i když teda tady to vyšlo, že jo, tady by to vyšlo velmi jako pěkně, následoval krásný obrat, ale ten důvod, proč já jsem tady do té pozice nevstoupil, je ten, že se ta svíčka vytvořila v místě, který nebylo úplně ideální. Všimněte si, jak rozdílná by ta situace byla, kdyby se tahle ta svíčka vytvořila o 100 bodů výš. Jo, kdyby to tělo té svíčky bylo na nějakých 80 a potom by tenhle ten dlouhej stín šel až třeba k 80, 60. Jo, kdyby se prostě tahle ta svíčka vytvořila na této zóně. Jak by to byla rozdílná situace? Tam by za takový situace bych do toho shortu šel milerát. To, že se vytvořila tady, tak jsem do toho nešel, protože tady evidentně, že jo, tato prostřední hodnota toho pásma je kolem 79, tak tato hodnota je velmi důležitá a vlastně my bychom vstoupili na nějakých prostě 79,30 a 79 už je support. Takže obchodovat krátký pozice takhle blízko supportu, tak do toho se mi nechtělo. To byl ten důvod, proč jsem do té pozice nevstoupil. Jinak, že kdyby se taková lisvíčka vytvořila o trošku veš, tak bych ji obchodoval zcela určitě. Co máme dál? Australský dolar proti novozelandskému dolaru, to je měna, nebo to je pár, na který jsem zapomněl minulý týden a mrzí mě to. Pakliže se podíváte na měsíční graf, teď obchodujeme na velmi zajímavých hodnotách. Myslím si, že teď to vypadá, že ten výprodej bude ještě chvíli pokračovat, nicméně takovejhle graf, který jde zpátky někam prostě do 1990, tak takovejhle graf já budu obchodovat milerát, ale zase, prostě, že jo, tohle jsou dlouhodobé pozice. Máme, jo, kdybyste vstoupili do dlouhé pozice kdykoliv za posledních 25 let, na této úrovni, tak by to dopadlo dobře. Jenomže je to měsíční graf, což samozřejmě může znamenat to, že tady můžeme klidně 3 měsíce můžeme obchodovat mezi 0,2 a 0,4. Že jo, můžeme klidně propadnout na paritu. Takže vstoupit do dlouhé pozice, ano, chtělo by to po nějaké konsolidaci, ale prostě ty pozice musí být malý. Že jo? Takovýhle, tyhle ty dlouhodobý obchody se obchodujou nebo se spekulujou, takže vstoupíte po částech, abyste měli, že jo, lepší cenu, a ta pozice musí být tak malá, že vás nějakých prostě 200-300 bodů nemůže rozházet. Jo? Když se dívám na měsíční graf a budu mít take profit na 1,15 a druhý take profit na 1,20, po případě třetí take profit na 1,30, tak prostě mě 300 bodů pohybu nemůže rozhodit. Ta pozice musí být malá. Osobně se domnívám, že tady ještě trošku níž půjdeme, ale jak říkám, jsme na opravdu tak zajímavých pozicích a já se nemyslím, že by na tom Nový Zéland byl tak výrazně líp než Austrálie. Takže pro mě tady z dlouhodobého hlediska ty longy vypadají pořád dobře. Zlato, tady jsme prostě na této zoufalé zóně, takže pro mě tady nic. Pak tady ještě máme, tady někde bych měl mít ty S&P, sakra, tady je S&P. Když jsme měli tenhle ten obrat, jo, když prostě to jsou tak náročný grafy, jo, já takovýhle pozice prostě nemám rád, takovýhle obraty. A teď jsme se dostali zpátky na tyhle maxima, takže tady můžeme, nebo relativně dává logiku, prostě vstoupit co nejblíž, že jo, těch 2076 a mít stop loss prostě 2080, jo, nebo kousek nad těma maximálníma hodnotama a vsadit na to, že nedojde k průrazu nebo dojde k menšímu průrazu. Já si myslím, že akcie půjdou dolů, ale je možný, že tady prostě chvíli budeme ještě obchodovat takhle na těch vyšších hodnotách. Ale teď jsme na opravdu jako zajímavých hodnotách. Jo, i z hlediska týdenního grafu, tak tady jako pravda, že jo, můžeme klidně jít o nějakých prostě 30 bodů vejš, jo, nebo 40 bodů vejš, ale myslím si, že potom zase tady dojde k obratu.
Nicméně chtělo by to nějaký signál. Prostě já mám rád signály nebo vstupy na základě nějaký signální svíčky. A tu tady zatím nevidím. Kdyby se nám vytvořila pěkná bearish svíčka přímo na těch 20,76, tak by to bylo úplně ideální. Pakliže se něco zajímavého stane, tak já ještě to video příští týden připravím. Nicméně se domnívám, že na trzích se nic moc dít nebude, takže je velmi pravděpodobné, že tohle video je posledním videem tohoto roku. Pakliže se neuslyšíme, tak já vám děkuji za pokračující přízeň. Přeju vám všem krásné svátky. Ať se nám všem v tom novém roce daří, mějte se krásně, no a těším se buď to příští týden, anebo až příští rok. Takže mějte se hezky, naschle.